Tak čau. Moje jméno je Honza Tvrdý a já bych vám tady dneska chtěl ukázat něco o tom, jak se na PHP s tomu pracovat trošku efektivněji, nějaký funkci, co bude jedna umí, jak se těm funkcím přistupovat, abyste dosáhli své maximální účinnosti kumuláře. Na začátek si ukážeme pár věcí, které je dobrý v tom editoru nastavit, protože zatím to třeba sapojete, jak si vyjde z konfigurace v podstatě ready, tak PHP to má jako některý dost jako nepříjemný, fatální věci, které jsou špatně nastavené, tak to si takto škodí. Takže jako jestli chcete takový interaktivní, tak to můžete dělat se mnou. Když se vytáhnete na logu, já vám to tady chtěl, ale myslím, že to je docela tak nechutám. No, první, co chcete, je, že vypnete všechno, co jako nepotřebujete vidět, že v podstatě všechno, nepotřebujete tuba, nepotřebujete full patrol nic, nepotřebujete navigation bar. No, to je první věc. A pak ještě rozhodně osoba. Tak tady je potřeba, tak tady je potřeba ten anime Windows, protože to jediné, co dělá, že když dáte, otevíráte nějaký panel, tak to zbývá. Jo, no, nepotřebujete, to je blbost, jo. Další věc, kterou je pěkný zákon, je tady ten Wife to Wild, protože všichni máte stejně, kterou tady to pedivní projektu, tady máte ten jiný jiný stran, ale to má všichni, máte 16 kdy, jedna 16 kdy sítí, což je jako dost widescreen. Další věc, která je nastavená, já myslím, špatně, je tady tohle. Jo, to je, že když dvakrát klikneme na slovo, tak vy nechcete, aby se vám to zaráželo o ty jakoby jednotlivý slova, které jsou názvy tím proměně, co tady by to vypadalo celý ten identifikátor. To je jedna věc. Další věc. To je jo, další věc, kterou bych nastavit, je tady totiž strict tailoring spaces. A to je dobrý nastavit na ono, tak to projektujeme všechny ty mezery navíc, co tam jsou, co nepotřebujete. Stejně tak je dobrý zaškrtnout to výchozí mení, je to ensure my feed at the end of file. No, a to znamená, že na konci tam, když to uložíte, tak to vždycky zajistí, že na konci tam máte prázdný řádek, protože Git se pořád za ty roky nenaučil s tím třeba pracovat, ale není už je to standard, takový nějaký divný, ale takže to dává smysl. Takže musí mít nástroj si počítat, že prostě tam je vždycky ten prázdný UMO je na konci řádku. Tady je věc špatně nastavený, tady je věc 1000, což je úplně nesmyslně dlouho, tady chcete prostě strašně malinký čas, to znamená třeba 10, 10, 50, to je to, to se dělá by to bylo metka. Tady chcete zaškrtnout to show full signatures, což tam dělá, prostě aby se to si na tady viděli cíli, že si tam třeba nejsou vidět return typy, takže neví, co to vlastně vrací. A tam to pustí být jiný, tak to je taky divný. Další věc, kterou já třeba nemám rád, tak ve výkosím to skrývá ty file leaders a skrývá to PHP importy. Jsou obě dvě věci, které já rád vidím, protože pak zase tam vznikají chyby. Máte tam prostě kus jako kód, který prostě nevidíte. Jo. Třeba jako konkrétně to file leaders, v čem je to třeba problém, tak v metatestru bývá tady na začátku prostě class anotace, kde třeba může být nějaký cover anotace, no ten druhý test, který se tam se nebude. Tak když to máte schovaný, ty výkosím takhle, tak prostě takhle nevidíte to pořád. To tak, jak to tam vidíte, ale když tam bylo více, to není vidět. Je to pops. Ty pubí se mojí kozy zapomně. Pane, dobře, vlastně se kdo z vás používal pubí v editoru? To je dobrý vás, tak jako tolik nepoužívají. Pubí jsou věc, kterou ve skutečnosti nepotřebujete. To je taková věc, kterou oni vymysleli kdysi. Už si myslím, že to je dobrý nápad. Ale reálně tam jako představuju neefektivní způsob, jak se prostě předvídám mezi souborem. Je to z toho důvodu, že abyste, že jednak pěti z kterou výchozím, se ty tabí chovají trošku jinak než prohlížeči. Prohlížeči, když si otevřete jako nový tab, tak ten tam zůstane tak dlouho otevřený, že ho zavřete. Jo, ale v pěti z kterou je tady nějaký všichni nějaký tab limit a nějaký tab closing policy, jo, takže tam je nějaká umělá inteligence, která to tam zavírá za vás. Jo. Což ve výsledku k tomu, že vy si něco otevřete, ale pak nevíte, jestli to máte otevřené ještě ne, že vám to mohlo zavřít. Jo. Takže když chcete se přepomenout nějaký soubor,
Tady musíte první prostě na vyzvání ta věc, jestli to tam je. A teprve, když tam není, tak musíte tady fallback na řešení, ten support dovolil já. Takže nejlepší řešení musí tady vůbec nepožívat. Jsou nějaké hodně míle, které musíte si pak musíte tady hodit. Třeba když můžete nějaký front věcí, který chcete zpracovat. Ale když už tak, tak se tady nastavit nějaký 99 nebo něco, tam to prostě nezabíralo samozřejmě. Ale každopádně nejlepší řešení jako v podstatě pro všechny tady nepožívat. Ukážeme se, jak se myslím, asi uhromadá předtím jako mnohem líp, než tak, že předtím nám to prostě například. Jo, pak tady to SmartKeys. Tady úplně nesmyslně, kdybych zase nechápu, proč ve výkazí mi tady vyškrtnutí, odškrtnutí tady tahle ta věc. Znamená, že když se nájdete tady větší sperma, označíte nějaký screen, napíšete závorku nebo napíšete ukazovky, nebo on to prostě smaže a nahradí ukazovkama. Tak to musíte zaškrtnout od draft, aspoň si dát ty pozvuky a ono toho, že to chování dělají všechny editory, kromě PHP stejný. Stejně tak chcete tady tohle to kamalám zase za to, na tom předtím jsme to vypínali, na tom jednom místě, to bylo na double click, chcete, aby nerespektoval ten kamalám, ale tady zase pro změnu chcete. A to funguje tak kvůli tomu, že vy když vybíráte nějaký dlouhý identifikátor, třeba i to nacem, tak chcete, aby se skutečně mohli takhle zkrátit v slovech. No, protože když se tady tato identifikátor celý, tak je tam jako lepší způsob, jak ho vybrat, než jako mít to vypnutí. No, takže to je taky špatný výkuzní. Další věc, co je špatný, je vůbec nastavená, takže tady jsou úplně nesmyslně. Jo, tady, když žádáte, se vygenerujete a uvolí ten metody, on tady vyvíjí si nějaký komentář, co nechci tady vždycky je mažete, tak určitě smahovce je z té šablony a pak už je nebudete nesmahovat a proč znova. Jo, stejně tak ten konstruktor tady vyvíjí, má co mě právě řekla konstruktor. Já to bylo prostě nedává jsem si dát konstruktor, pokud že to je konstruktor. Tam se ještě nikdo nic nerozvěděl. A další věc, která je už pak nastavená, že tady byl tady ten jako reprezentací dlouhý zápis. Jo, a pak, když děláte ty property, třeba s konstruktorem, tak vám to prostě vyjmenuje špatně, musíte už napravovat. Tady to je tady tohle, se to místo musíte jako vydat centrálně fixnou. Další taková drobnost, je úplně tady důležitá, to je taková relativně novinka. Já jsem to čekal fakt hodně dlouho a tady přidat možný checkbox, že vám to schová, že jsem mi to očkrtnul tohle, vám to schová malou neviditelnou, nesmyslnou věc, žádný PHP programátor asi nikdy nepoužil. A to je taková věc, kde můžete jako si kliknout, je takový polopoulední, vidíte tam takový nějaký browser a můžete si to otevřít ten script, tak browser, a tak to mám tam větší. Já vám to možná jsem si právě film nemyslí, ale i tam si myslím, že to jako odměněný způsob, přesto tady ty problémy. To je v podstatě všechno z těch jako nejpodstatnějších věcí, co je potřeba nastavit. Jo, pak je tady samozřejmě ještě jedna věc, ale to jsem tady byl dlouho, to je jako Kima. Jo, Kima by vyhazí jako úplně špatný, ale to je lepší se jako skopírat od někoho, kdo má aspoň do těch třeba lidí. Než aby tam tady ukázal ty věci, ale tady já bych ten věc třeba ty věci jsou fakt důležitý, protože to je fakt jako vlastně s tím. No nic, teď jdeme přímo jako na tu práci s tím PHP stranem. No jenom velmi rychle se zmíníme na udělatní navigaci, když na lidi to tak nějak uží, ale dá se tady takhle ten základní způsob, jak se navigovat z PHP s tomhle souhrám, než tady dá přepnout ten project view. To se dá jednak vyvolat šipkama, když vyberete nějaký soubor endpoint, tak by můžete dělat ten strany fokus, že vám to nechává ten fokus tam hodně, takže se tady bude z toho fokus, tak musíte SPF ručně přehodit, jenom si nemůžete to okno jako úplně zavřít. Já odtudy dobře, když takhle, že můžete jako rychle projítat ty soubory a má to ten fokus. Zároveň tady funguje taky takový vyhledávání, to třeba podle názvu souboru, ale funguje trošku jinak, když normálně to znáte, tak jak jim to jako vyhledávání pro názvu souboru. Tady jste normálně byli objekt, já vyhledávám to soubory podle názvu souboru. Tady funguje něco podobného v tom samotném. Ale to má, já to tátá, to je hodně, že to má stejně. Ale chová se to ten rozdíl, protože tady to hledá jako jenom v těch rozdělených věcích. To znamená, když tady ty object storage schovám a na těch třeba objev storage už tak nic najde. No. To znamená, to se hodí akorát, protože když tady vidíte vizuálně nějaký soubor,
než abyste k nutnosti reakčné řadního index entry a našel tam jako tak se to všechno mají, jo? Jo, tak můžu prostě napsat to index entry, jak to můžu pomyšlet. A alternativa taková mini verze, vlastně tady tohle slovo, toho projectu, něco, čemu oni říkají navigation bar, tak to jsem vám vidět tady nahoře, ale reálně tak nehrává smysl, protože když jako programujete, tak pro mě situace, když se pohybujete jako v kódu, který vůbec neznáte, tak tam to možná dává trošku smysl, protože tady úplně v tom tak, to není dobře vidět, ale my si navigujete vůbec vidět, tady to se stalo. Ale normálně ten navigation tam nepotřebujete, protože víte, jak jsou toho stavu části. Ale přesně můžu se jenom zobrazit a zase můžete posilovat stejně tak, jako můžete přímo, třeba jako nejrychlejší způsob, jak založit jakoby soubor vedle tady toho souboru, kde jsem já, kde třeba dáte ten a home. A pak normálně v podstatě všude v PHP, když tam můžete něco přidat, tak je to vyhodím na a insert. Pro, takže když tady chcete přidat soubor, tak dáte insert. Jo, tady můžete zase hledat, takže můžete dát také HP, fajn, co nás už se bylo hodně položit. Kromě tady těch variant, to je tady ten project view a ten navigation bar, který v podstatě slouží k tomu, že vyhledáte ten soubor podle cesty, což se může hodit hlavně v případě, kdy vy chápete logicky, že ten soubor zapadá do toho systému a na základě toho vy využijete, že to je nějaká relace mezi tou logikou, nějakým mentálním modelem té aplikace a tou diskovou strukturou, tak vám pomůže ten soubor dohledat, i když vlastně nevíte přesně, kde by ten soubor měl být, ale prostě mentálně se tam zkusí dojít. No a pokud jste v aplikaci, kde vy jako znáte, prostě, kde ty věci jsou, a víte, jak se ty soubory jmenují, tak je v podstatě nejlepší přístup používat jenom tady ten search area. Search area je funkce, kterou přidali asi v PHP Storm 8, tak nějak už, že to tam už to nějak jiná. A zároveň věc, protože ten search area je strašně dobrý, že když ho otevřete, a to je jako takhle fakt, že když si tady máte missing files, no, že oni do toho zaudovali missing files. A missing files je ta věc, která v podstatě nahrazuje extrémně efektivní přepínání mezi souborami, jsou tady přepínat ty taby. Kdybyste tady nahrazili taby, tak efektivní na taby. Tak když si chváli se v podstatě řešit ten stejný problém, ale šíl ho mnohem být. Takže vy máte vždycky to, co ty soubory, které chcete. A když náhodou prostě tam ten soubor není, tak pevně musíte udělat tak, že zavřete to pevno a otevřete si nějaký search files a začnete hledat takovéhle vynimovní a furt jste v tom jednoduchné, že jste jako strašně produktivní. Nemusíte ani v podstatě mentálně skenovat, ty položky dole v podstatě nečtete. Ten mentální způsob, jak se k tomu nejlepší přistupovat, vy přečtete vždycky jako první tři položky, ale to se tu děje nebo není. Vy budete na soubor, který jste byli strašně nedávno, a tak pokud je to jenom ten předchozí, tak jenom si to potvrdíte, nebo jak dělali ta otnice se posilovně na první položku. A nebo prostě přečtěte následující děje, když to není tam, tak prostě tak dáte to psát. Jo, a zase skenujete prostě jakoby soustředíte se jakoby jenom do tu řádky, což v podstatě odpovídá, že stíháte číst tak rychle, jak zvládnete psát, tak tím se dostanete nejvíc, kam se tak chcete se dostat na nějaký ten object storage, tak napíšete na object storage, jo, v tu věta jako krásnou fasesrač, jo, no, v píči lepší kudy srdě. Výhoda je žádná, že když to nám jenom třída, jo, ale je to třeba file, jako třeba, jo, máte třeba jako auto JSON, jo, tak zase nemusíte jít do nějaký speciální dialog, nemusíte zvlášť používat jako ten dialog navigate to class, navigate to file, navigate to symbol, jo, ale to je všechno tady v tom jednom. A mají tak prostě to přes optimalizovaný, to znamená, že jakoby oni primárně si pustí uhledání to v těch rychlejch indexech, že to primárně hledá jakoby objektech, sekundárně to hledá v souborech až a terciárně to v symbolech. Ve výhozi mi tady jsem ještě zapnutý, že to hledá v akci, jako v nastavení, což je ale věc, kterou nechcete. Protože to je jakoby jako nestane se vám, že byste přišli to, že byste nějaký kam, že nevěděli, jestli to hledáte prostě nastavení nebo soubor, to je prostě jakoby jiná mentální cesta. Takže nedává smysl jako chodit tam přes stejný dialog, ale přes optimalizovat tady ten stejný dialog jenom proto, že tady chodíte všech souborů, takže se dostáváte prostě tam, kam se chcete dostat. Jo, a když se chcete prostě dostat na nějaký to search action, tak lepší to mít na zvláštní pavosovou zkratku.
No, že tady máme, já nevím, něco, co budu FAPS. Máme tady nějaké nastavení, tak třeba přesně, že přijdu na to už škole na CP. Takže přesně tak mám. Tohle to je určitě to své řešení. Kromě toho věc, která je taky věc nastavená na jako špatnou klávesovou zkratku, je, že ty jsme řešili jako navigace, jak se chcete k souboru, a ty jste v souboru, ten souboru třeba je velký, mám třeba 1000 řádků. Takže všichni víte, jako, jak se to refaktuje, ale nikdo to pořád nedělá. Takže to se tam máte tyto prostý soubory. Třeba prezenty, tak jen všichni vědí, že je to pořád zrefaktorovat. Vidí to všichni tolik let. A nikdo prostě se nenašel, že měl tak velký kouzl, že to prostě ten soubor nesmyslel. Takže prostě ten prezent je velký. Ale když to je ten prezent, no, tak to má prostě 14 řádků. No, prostě nechcete se to nalívat, že jako budete takhle jako jezdit a hledat nějakou dynamiku, to je prostě jako nejvíc. Bude mít nic, a bude tam to zprávě svá také kontrola F12, je strašně nepohodlná. Takže jde potřeba si přijímat na něco rozumím, jaká třeba kontrol R. A vám udělá takový jako quick view, jo, těch metod. A to je prostě nejlepší způsob, jak se pohybovat zase v rámci toho jednoho souboru. Já nevím, si dělám si něco flash message, ale dám všechno follow me, No, je to zároveň tak chytrý, že to jako ty primárně hledá přímo v těch příběstech. Ale když náhodou to tam není, tak to automaticky jako fallback nám může třeba až nebo tak mě vnitř vyběrá. Takže když jsme třeba hledali jako náhodou jako komponent, jo, a tady to jako automaticky do našeho přímo prezentu, tak se to jako zastavilo, a když já zmáčím to kontrolovat znova, jo, tak on najednou to začne prohledá i celou tu napřeznou cestu, a vidím, že tady je třeba vidět komponent přímo na tom kontrolovat. Když už jste někde tam na tom souboru, tak už jste se dostal do našich těch metody, jo, přes tu hierarchii těch metod, tak teď prostě tady procházíte a zjistíte, že tady byla nějaká metoda, aby vás zajímalo, co ta metoda vlastně dělá, nějaký send response, teď si říkáte, měli tady být return, že třeba, jak vlastně funguje, jo. Tak pět z toho jsou jako dva způsoby, jak rychle zjistit, co metoda dělá. Je první z těch věkových dokumentace, takže vám to zobrazí jako přímo takovýhle jako malinký náhled, jak vypadá ta implementace, ale experimentálně jsem to nenasvědčil. Přijde mi to nepraktický, jedna, která nevím proč, ale tady v tomhle okně to prostě nedělá, jsem tak zajlátil, což je takže dotrán škaredě, to třeba nevím. A zároveň, že mi to prostě přijde nepraktický, protože tam je to jako vytržená z kontextu. Takže osobně se mi víc osvědčil používat to Ctrl V, což je na takový declaration, to vás jako přijímá, vidíte tu metodu a vidíte tu metodu v kontextu. Jo, když tam tady dá něco zase, co se tady vlastně se zjistí, že se to vůbec nedozvědět si, jak nějaký termíny, myslel jsem, že takhle prokrknout dlouho. Jo, a jakoby opačná zkratka, jako bez toho to nedává smysl. Abyste mohli používat ten Navigate Declaration, tak potřebujete reverzní zkratku, aby se dostali zase zpátky, a tak jak Navigate Back. Jo, takže takové věci jsem tu nastavit na nějaké smyslní věci. Ale tím se taky přijde na smátky. Na to tady nehloubit, vyběhnete se tam na potřeby, tak se vlastně můžete proběhnout jako ručně ten strom volání, abyste pochopili, co se tam děje. Jo, teď se podíváme, já to udělám nějaký. No, já to tam mám. Soubor Playground PHP. Teď si ukážeme, kolik způsobů je v PHP, jako dát pět písmen na to z nás na zapsání, tak jako blbosti, prostě jako for each. A povíme se, které jsou nejrychlejší a proč jsou nejrychlejší. A jestli vůbec je nějaká nejrychlejší. Jo, a jsou si to s nějakou výjimkou, dát pět písmen. Tak jako to nejjednodušší, co můžete udělat, že tam napíšete jako for each, os, s, or, jo, teď tady dáte mezeru, a je to závorky, enter, to je to nejlepší variant. Tak jak se to nazví? Protože bych se udělal, tady taková novinka, že když jsme 10, že tady přidali na povídání jakoby logiku, která spočítá nebo odhodne název, jak se budeme jmenovat ta povídaná elektrona. Předtím třeba 5 jsme 900, že tady napověděl colors. Jo, protože tady vidí, že tady existuje symbol colors. Jo, už to chytrý a říká si, asi tam chce color, takže nebude iterovat, že to pole samo na sebe. Už tam není, to je taková novinka, když upgradeujete na 10, tak to budete mít.
jako první zlepšování programu, že nemusím psát. Další věc je, že se dá vyhnout ty pomalé věci, když jste tady s tím color, tak aby musíte znát tu šipku, napsat mezeru, dát zálohu a jen pro to. Ale když jste zase vás tak jako určitě, v podstatě obecná, nevím, jestli to asi je jo. Vyhazujeme to control shift enter, tam jdeme na control enter. A jmenuje se to complete statement. A complete statement prostě vydá to, že nějak přesně se snaží dokončit to, co jste napsali. Jo, a funguje to napříč v podstatě všim, to znamená, že žádná je, že fuje, fire, content, něco. Jo, tak to má takové ukončení střední. Kdybyste měli nějakou function, něco, tak to tam používalo. Complete statement je dobrý, že to vlastně řeší ten problém, kdy vy musíte jakoby přicházet přes tu hraniční závodku, dává tady dál, tady občinou sám dozadu, všichni v kvátu závodku. Nicméně, zrovna foníče ještě taková struktura, že tady jsou ještě další dva způsoby, jak vy zjedu. Jeden z těch jsou smart templates, nebo jak jsme life templates. Jo. Či tady třeba něco jako foníče, takhle. Tak zase to třeba programování, takže když tady nějaká, takže já tady napíšu colors, dávám tab, tak ono to najednou, jako já jsem tady pro colors, ale ono to najednou automaticky změnilo tady tu jako iterátorovou proměnu. Kromě toho, ještě existuje, to je tam to je na desítce, jako známku. Kromě toho existuje ještě jiný způsob, jak zrovna tenhle ten for each, jenom deseti údery. A to je zase nový, tentokrát není moc známá, je to spíš z toho 9, myslím, že přidávají. A moc se to nepoužívá, protože tam oni to nějak nemají trošku dně, ale napsat colors.for, for each, tomu se říká suffix completion, a ono tam takový vyexpanduje ze sebe. V podstatě je v pěti skladbu jsou jenom dvě suffix completion, které dává nějaký smysl. Je to právě tady ten for each, jo, a pak může občas dávat smysl, že máte nějakou condition a dáte if, tak tam je to fakt ne. Jo? Těch já tam si asi nájem 15 těch suffix completion, ale všechny jsou úplně hodná pro mě, v podstatě tady dělat s tím pohledem. Dejme tomu, že máte formulář, třeba nějaký radio list calls. Vy byste chtěli ten radio list změnit na select. Místo já se tam něco určitě rádí, protože když zjistíte, že tam ty možnosti je hodně, a jako ten radio list asi neškále, že máte ty možnosti hodně, tak je strašně nebylý, že máte to strašně nebylý. Takže to chcete přidat na select. A teď jak to udělat? Jedna z mnoho směnáci kurzor, tady bys to a, radio a select. A napsat select. A teď jsou dva způsoby, jo, to jako tady napomíná to vydělat ten select. A pět písmen jsou dva rozdílné způsoby, jak dokončit jako vybranou ten návrh, co on vám dal. První z nich je enter. Když dáte enter, tak on tam dá select, jo, a zatím zbyde ten návrh. Takže jakoby tam to, co jste vybrali, to tam může. To je vlastně taková jednoduchá varianta. Tak musíte přijde samou to. Ale existuje ještě alternativní způsob, jak dokončit, to je ta blog. Když to dokončíte tabulátorem, tak on to replace. No, to je ten rozdíl. Ve většině případů je to jedno, ale třeba v tom takovém případě prostě, je to, když se projeví ten rozdíl. Ten tabulátor vám jakoby replace následující jako ty token, který jste jako rozbili tím, když to přepisujete. Kromě toho v tom případě ještě poměrně dobře je použít to, že se vyberte celý tady ten vyberte celý název té metody, a nejsnažší způsob, jak vybrat celý název té metody, v případě, že máte zrušení to, že ve výchozí, kdybyste udělali Ctrl Shift a šipka doleva, což jako je, že vybrat následující slovo, to funguje v podstatě napříč na normálním editorama, ve výchozí, kdyby vám to udělal, to, že to označí celé to slovo, ale to je nepraktický lepší, je skákat právě v menších částech. Teď vzniká otázka, jak vybrat celé to slovo, protože ono tak může být dlouhý ten název, s těma kamerama, myslím, že to vlastně je hodně slov v tom identifikátoru,
a dělá to takhle jako ona, to je dobrý. Ale pětku z toho tak jako velmi chytrý způsob je to dělat selekce. A spočívá v tom, že jako rozšiřujete, když tam je nějaký token, nějaký strom těch tokenů, nějaký atvertní stranický strom, aby jste schopni jako rozšiřovat tu selekci, takže jako roste po těch tokenů, po tomu stromu vlastně běhá na hru. Vždycky vyberete jako ty parametry. Takže na případě toho první tady vybere jedno slovo, a když tu selekci rozšiříte, vy vezmete control W, tak to máte na alt na hru, což mi přijde taky intuitivní. No tak vám to vybere o ten strom vyjít, což teďka to tady vybere celý název pro identifikátor, když to rozšiříme ještě jedno, to vybere celý ten řád. Když jsme to použili nějaký tady třídě, jo, tak zase jo, vybere identifikátor, vybere řádek, až pro ty vyjít, tak vybere už s tím středníkem, že vybere celý ten statement, všichni brali expression, který teď je rozšiřil na statement, jo, a takhle vybere plot. Vyberu metodu, že jo, vypracovat přijde. Nicméně jako nejúžitečnější, na co to je, když chcete prostě vybrat identifikátor nebo vybrat nějaký expression. Vybrat bych si na místě nějaký jiný expression. Takže technicky to je tím, jak by rozšířil ten expression. Když budeš dělat tak lepší, když on ten statement dělat takový expression, to je statement. Kromě toho, že Live Pentimeter umožňuje jako zkrátit zápis některých věcí, tak třeba tady ten foliš, takže něco vložně napíšu, tak oni umí něco obalit. Zase těch obalovacích je tady vymyslím jako docela hromada. Z těch jako drtivou většinu jsem v životě nepoužil. Používám tři, já používám jenom tři tady ty srámky. Zase je kvalitní podmínkou, to je docela užitečný. Potom asi úplně nejčastěji jsem používám nebo jenom česká těž. A ještě úplně nejvíc nově jsem začal používat, když používáte Netester a používáte alternativu v podstatě try catch, když jste tester, je assert exception, tak to dá vlastně udělat ty testy, to znamená, že je assert exception, tady napíšte název ty exception, ty nové věci. Ale nevím, já moc ty srámy už nepoužívám tam tady delci, protože to se pojíždějí tam asi jako co se pása. Takže možná jenom taková mikroukázka, co se třeba dá s tím Life Pattern, že to jsme nějaký advanced. Tak Life Template se třeba, já třeba těch Life Templates moc nepoužívám, používám třeba pár pro ty prezentry. Jednak jako Repender metoda, tak to je celý úplně, jo, tak ten základ Action metoda, tak mám něco jako na komponenty, opět formuláře, no, ale pak mám ještě na Injecty, a tady napíšu, že to se na něco chcete, Connection metoda. Tady ukážeme něco o refaktorovací funkcí, který se má ve pozí pět místo na stav, který se nechají zapnout, to je jedno dělá. A teď se to stává přesto. Tady ukážeme se tady pár kusy refaktorů, kusy pět místo umí. Tady třeba jakoby vidět, že jakoby jak se to řekne, že prostě tady tohle to řeší politiku na jemnější úrovni, než tady ty ostatní metody. Jo, ta jakoby jedna metoda by vždycky měla jakoby řešit na všechny příkazy, by měly říct stejně jakoby jemné stupeň logiky. No a řešení v tom případě, že se prostě refaktoruje do nějaké metody,
což se dá udělat možná ten de facto metod, nebo intuitivní nápadu o té, no a to je nějaký video. Funguje to dokonce tak dobře, že pokud byste refaktorovali nějaký jakoby blok kódu, který závisí na nějakých proměnech a něco vrátil, tak to on všechno ten pět, byste se tím nějak vyřešit, že on si koukne a tam to, abych jako dokázal spočítat, vyhodnotit na ten blok, tak potřebuji těle si skupný promění, toho se to vrátí, že to vygenerují a vygenerují jako všechno asi dobře. No. To je tady třeba to, kde on to udělal nakonec, co tak vynedává smysl s rokem, jak jsme si nebyli z CRZ. A šestý zase pět, které má něco, co vám umožní jakoby snadno přehazovat ty jednotlivé metody. Jmenuje se to move statement up. Jo, takže si tady už dále, jako, že to je na to správný místo. Stejně jak ten move statement up umožní třeba přehazovat jakoby takhle ty přehazovat ty podporty a že to zároveň jakoby takhle s tou anotací. Naproti tomu, když jste použili na nějakou move line up, že jo, tak to vlastně neřeší vůbec jakoby semantiku toho jazyka, aby se tak jenom přechazuje řádky, to je to, co dělá Vim, který nerozumí ničím. A v pěti jste měli v podstatě ve většině případů se spíš přesilat ty statementy. Jo, co tam vlastně jak dělá, že to moc nerozbije, tak to rozbije. No. A pokud to jde, tak se to snaží rozumět. A spíš když na tím říká. Další jakoby, věc, která se dá na refaktoring, když to vlastně není refaktorovací nástroj, jo, takže nedává ani takový stupeň spolehlivosti, tak to spíš taková vymojení z operace a samolepení, tak je jakoby multifunkce, že vy si označíte nějaký prostě víc věcí zároveň, jo, takže tady třeba jako v ta třída se jmenuje index leader, a mohl by někdo říct, že vlastně skutečný tady jako říct, že víc, že chce číst index contents, že to je jako jasný, že vlastně index leader, tak to budu číst index leaders, index contents, že jo, že to je všechno jako index, že vlastně slovo index je duplicitní, že ta semantika je vyjádřena v následní metody, takže to prostě můžu chtít odstranit. Ale to je třeba věc, kdybych takových metod měl víc, kdybych to měl dělat přes ten klasický name, jo, tak bych musel prostě vidět metody po metodě a to snahu. Ale nebo můžu použít, jo, jenom takový multiklozor, ten zásadní problém, jakoby, ale se to bylo ve přístupu, které faktory je to tak, že stavíte na ten sublime style refactoring, ale že vám to nehlídá, prostě se to nerozhodl někde to má. Já se tady nemůžu dovolit, protože vím, že tam je v té metody jsou privátní, takže já vím, že jsem si jistý, že je nikdy nemá zvyk. Jo, ale třeba na public metodu jsem to nikdy nepoužil. Že pak můžete potřebujete vidět, jestli to někdo používá. Což je v pěti pistolů jsem já stanoval, že je fajn, pak jsou dva refaktoringy, které jsou vlastně opační vůči sobě a jsou to vlastně jedny z těch, kdo nejčastnější refaktoring, co používáte je rename, a vlastně se snaží těch něco lepší název. A druhý dva refaktoringy, který používáte, ona používá pořád, tak jste jmenuji, že používá pořád, jsou univerzní vůči sobě, tak je inline a je to extractivary. A řeší to v podstatě to, že by se snažíte nemyslela, aby ty řádky měly jako optimální délku. My nechcete, aby třeba to byly ani moc krátký, ani nechcete, aby byly moc dlouhý. A jakoby ty nástroje, které by byly pro vybalancování ty délky, je právě jako inline variable a extractive variable exception. No, takže inline by se vybral to, že byly nějaký sharding variable, a on třeba říkáte si, no, ono jste jako skutečně to skvělo se tím dva řádky, aby to byl jeden řádek, je úplně stejnější, ten dál, to je ještě čitelnější, protože nemůže nic čisto toho vlastně. No, takže můžete použít inline, ale reverse mi právě už tomu je extract variable. Ale když se vás vlastně zeptá, který dispersion musíte věc, ale tam zase vlastně běžíte po tom dispersion sobě, když zase nám to bude jak chcete. Ale dáte název. Je to dokonce tak, tak chytrý, že ve většině případů, když dáte ten extract variable, tak ono to dokáže správně uvodnout na, jak by se ta proměna dá logicky metodu jmenovat. Takže většinou můžete jenom tomu dokonce na to vás správný název proměnit. Což jsou třeba refaktory, které se použije poměrně výjimečně, ale třeba se hodí. To je třeba zrovna v tom případě se hodí, že
to je nějaká magická konstanta Valsera. A není to vlastně vůbec jasný, jako proč zrovna Valser. Já to vím, já jsem to napsal, ale jako jinak to vlastně, jako proč zrovna Valser, jo. Ale když dáte, tak je lepší to pojmenovat do konstantu, aby to mělo nějakou semantickou hodnotu. Jo, takže dáte refaktor tu konstantu, nebo zjistí, on vám to napíše, že zjistil, že jste jako, že jste to stejný číslo, nebo možná čtyřikrát na příští třídě. Takže řekne, že to chcete refaktorovat všech míst. A dá to, že to je ještě SHA a primary. To znamená, že to je jako delta SHA a jedna ještě v té binární funkci. No a teď je to vlastně mnohem čitelnější, že tady jsme že mají jako usages, vlastně vidíte, může se to vidět všem tím místem, kde se to napevilo, může tak vyručně zkontrolovat, že už ten terén, který vám nedělal preview, takže dobrý si důvodové faktor můj kurs kontroloval, že vše to nahradilo, tu 20, tak to skutečně to tam bylo tak vlastně jako v tom významu, že ta délka po šáv binární funkci. Tady jsou nějaké hodně od nějaké refaktory, které používáte dost výjimečně. Na druhou stranu, jako když je zrovna potřebuje, tak jsme často úplně extrémně užiteční. Jo, a jeden z těch refaktorů je třeba change signature. Ne, používáte tam jenom change signature, to použijeme change signature. No tak používáte málo. Ale je to úplně jako killer feature tady tohle slovo, když to jako hodně povedl málo, je to prostě na to, že vy máte nějakou metodu. Jako ten úplně nejtypičtější use case je podle mě nějakou metodu, co bude dopadat. Jo, třeba tady tohle. Jo, máte konstruktor nebo libovolnou metodu a bere nějaký parametr. A vy byste chtěli provodit pořadí těch parametrů. Jo, takže kdybyste to dělali ručně, třeba se, že to je metoda jmenovaná na 100 místech, jo. Takže buď můžete udělat nějaký super magický regulár, který nebude vůbec fungovat, protože regulár nemá šanci zjistit, jestli je to ta stejná metoda. Jo. Nebo byste mohli dát fajn usages, jo. Tady by vám vybíjelo textu výskytu a byste je všechny ručně opatřili. Existuje refaktorní chain signature, kdy by udělal, tady máte šipky, takhle prohodíte to pořadí a dáte OK, a to je úplně celý, on vám to najde všechny ty výskyty a ty opravdu. Nehodí se to dost tak často, ale když mi jedno jedno měníte pořád parametrů vlastně na víc míst, tak objevíte tohle, tak si říkám, ale to je prostě, to už je síla toho jde prostě. Vy cítíte. No, jinak jako umí to i složitější věci, než jenom právě parázové parametrů, nejde to spíš na sobě používám já. A druhou věc, na kterou se už přidáváte nějaký parametr, který bude povinný. Jo, to znamená, bych tady chtěl třeba, tady bude nějaký povinný parametr, jako full. Jo, a já bych chtěl, že na všech místech, kde to teďka volám, tak chci, aby se to tak vyzavol z full 1. Ale nechci to dávat jako výkon za parametr. Vlastně chci, aby se to volal takhle, ale chci udělat jako VC break. Jo. Chci prostě fakt změnit tu signaturu. A to znamená, že přidáme mod, volit třeba nějaký mod, jo, a je to by nějaká konstanta. Já chci říct, že prostě všude, když jsem to teďka použil, tak jsem to udělal v tom modu 1. A tím vlastně opravdu jako bude možnost, to bude nějaký další mod volání. Jo, tak tady zase musí dát to change signature, tak mi se tady přidá ta nová hodnota, ta nový parametr, tak teda stavu výkonnost hodnota, a ve všech místech volání, kde ta hodnota není přidávána, protože jako nikdy, že přidává ten nový property, tak vám to dá, tak vám to dá jako tu hodnotu. No, to jsou jako dva asi nejčastější, co jim asi change signature. Tak z těch faktorů budou ty ostatní věci. Občas jako ještě jak extrakt jakoby tu variable, což vám udělá lokální proměnu v rámci toho scope, tak už to občas se budu to refaktorovat, jako nepřehodíte do property, tak tomu říká extract to field. A to je v podstatě všechno, ty ostatní věci jsou fakt výhodný, jak se takový interfax se nikdy nepoužil. Tak víš, že to už je, jestli uděláte ručně, nebo jste vyextrahujete. Pak jde nějaký, že tady přidali z velkou sátu, pull members up, pull members down. Tak to je skutečný refaktor. Tak já to udělám, že to nejčím máte presenter, tak on tu takový stále toho, co je down, tak on tady tohle metru skopí, jako dáte, udělal to stejně, jako byste byl Ctrl X, předpět si do té nadřazení na to užili. Protože jako věc, kterou uděláte, tak málo často, že ten refaktor je to jako nejvíc skutečný.
Jo, to ještě možná je to, jako myslím si, že to doufám všichni znají, jo, kdyby to náhodou někdo znal, tak já to radši zopakuju, že to je, jakmile používáte dependenci injection, tak to bez toho moc nejde žít. Jo, to je, že máte nějak, píšete nějakou třídu, třeba nějaký mind control, co podědí na ty control, tak. A teď tady chcete nějaký závislost, co chcete tady dostat, nevím, takže já byste tady chtěl že bych si tady chtěl dostat nějaký private repository. No, tak existuje několik způsobů v PHP s tom, jak to tam dostat, jako s minimem psaní. A naše síť, jak by je jedno z jakých stran, co začnete psát, co začnete psát ze strany konstruktoru nebo ze strany propagy, co od strany to jako by takže varianta A je, že tady dáte repository, a pak musíte tady dát generate konstruktor a vyberete, kterou tady ten feed, to tady inicializovat, tady bude třeba víc, ale to je enter, aby generoval tohle. Druhý způsob, jak se dá udělat úplně to samý, je, že vy máte napíšet ten konstruktor, ale ten konstruktor dáte initialize fields. No. Teda, jak máte udělat dependence injection, tak jako toho jste jako master, tak jsem tady můžu zpakovat. Až na to, že to tady, která by bylo tím tady, tím tady, tím tady, já chci dobré parkovat v desíce, protože věcí mi funguje dobře. Mám ještě dáme znovu a dáme to do dnešního spíc. No, tak to je pak v desíce, protože jsem tu mám jako nainstalovat pár dní. A ve vdějku se mi to funguje dobře, tak to je v pohodě. Pak další ta pár dní trošku schovaná a vlastně jako taková dobrá průstka. Já v PHP stromu je. Třeba v Macu je to v podstatě na hudně. Je copy-paste historie, že máte nějakou historii schránky, myslím, že to tam bylo něco přeskodního. Typicky vždycky je, že když si do schránky dáte něco, teď chcete zjistit, že tam potřebujete něco jiného, tak to přepíšete, pak je to důležité, že se tam to nepřepíšete. Na mě pochodím je ta historie schránky, nějaká systéma rozhodnutí, a tu máte i alternativnější systém, jak třeba Windows. Tak oceníte to, že v PHP si to kromě toho, že chcete něco jako kontrolové, by se dalo udělat úplně na něco nějaký smart auto insert. To nějak chytře vytvořit, jak si jak si běží, když to myslí, že je to dobře. Tak jak si paste from history, tam tady ukážu, jsem tady, tady máte pár těch obytěch předchozích paste, to můžete si tak. Jo, a kromě toho, že si nějaký ten smart paste, tak občas ještě jako spíš výjimečně, ale občas je věk PHP s tom jakoby moc aktivní v tom, jak se vám snaží opravit to, co vkládáte, protože jste to prostě chtěli jenom zložit v pokoji, jenom se jako aby já to našel jenom zložit. Tak existuje i paste symbol, se to jmenuje. Edit paste symbol, se to on shift. Ne. Ten jakoby rozdíl je v tom, že já kdyby třeba za tohle, třeba nějaký dovolný třídy, a vložil to sem, vložil to sem, tak on tak automaticky jako odsadí, ale když použiju ten paste simple, tak on to fakt použije jako úplně nesformatovaný. No, takže vlastně normálně on tak automaticky udělá to reformat. Jo, pak další jako třeba pěkná věc, co PHP Store má, je zabudovaný terminál. Já jsem se ho teda nedávno rozbil. Tak jsem ho dneska rychle spravil. Posláním, kdo tady používá ten zabudovaný terminál v PHP Stormu? Docela posto. Tak to je super. Věc, kterou, co já vím, používá jako výrazně míň lidí a přitom jako jsem si zjistil, že tak úplně nemá moc konkurenci, takže PHP Storm má zabudovaný nástroj na práci s databází. Konkrétně na psaní SQL. To je jedno, že můžete si normálně přijít konzolu. A je jakoby strašně smutný, že jako v podstatě všechny ty strašně drahé profesionální nástroje na správu SQL databází, tak já nevím, který jako fakt stojí jako hodně peněz, tak jako i autoři si zásadně jako myslí, že ti lidi, co si to koupí, jako asi nepíšou SQL dotazy, nebo prostě tam podporat psaní SQL dotazů v těch drahých SQL nástrojích jako většinou tak na úrovni jako Sublime. To prostě jako, že by to byl nějaký jako profi podporat, profi tam to má enterprise věcí, ale napsání SQL, to zase jako ty enterprise nástroje na implementu.
protože on to nejde o složitý věci, jo. Je třeba jenom to, že on to tady nabídne ty volby, které dávají smysl, a ne jako úplně všechny ty volby, protože prostě tak. Já nevím, jestli tady napsali třeba něco jako... Na to myslím, Select from Orders, a třeba jenom takovou blbost, že dáte join customers. Tak, tak je prostě tak a dáte on, tak když byste vám automaticky nabídne, jakoby, že těch nepovedče otázky, co jste joinu, tak jsou tam ty cíklí, že tam no, nejsme analyticky, tak povedče otázky toho joinu, a on prostě má to tak napsaný. Další třeba pěkná věc, že když máte tu hvězdičku, jo, což typicky píšete, protože vám no, to nemůže napovídat ty slupce, když tady máte ten from, což teda vyřešil Microsoft, což je jako pěkně, ale jestli o to nevyřešili, a mě není takový podstatný získat. Je tady taková prostora expandis. Já mám takový expanduje, tak jo. Vy si z toho smažete, co nechcete. Jo. Nebo případně se jako vyměnete už něco jenom se ptá, že si jako bude víc mazat, nebo víc přidávat. Ale tak to je celá pěkný, že si můžete jako ty expandovat. To je vlastně taková ta pět pretest, že píšete všude hvězdičky jenom pod dvě stejný, to je vlastně už jako ztrácí smysl, protože máte expandátor. Ještě peníze. Jině moc víc. Jo, to je to normální. Když dáte insert, info, nevždyť customers, jo, tak se normálně typicky dáte stejně jak se název těch soupců. A ta dá, on má to jako, přesto to, že byste to psali ručně. A ještě tak tady dáte to, že dáte values. Ta dá, a on napovídá prostě, že jo, on ví, do kterého soupce to insertujete. Takže on tady napovídá prostě pěkně v tomto typu, co to je za soupec, tak je to vidíte. Prostě žádný v podstatě si enterprise nástrojů ze strašných nic peněz, jako těch bez záchranů, kde si nemáme. Jde to zjistit, kde je interinčů na seller, napovídat nějaký problém? To asi spomínu. Jestli co? Interinčů a to seller. No, jakože napovídí v tom seller, že dál to má nějaké. Takže kdybychom tady select from customers, já bych potřeboval, že napovědí tady, že? No. No, ale tak jako ty v podstatě to by stačí, že to skopíruje, já myslím, tak jako ty na. Jakože to, že ty tam pro jednu je jako kýle, tady. Ale co je, že pro blbý řík vůbec, no, to super ne. Jo, a pak je tady ještě taková jako pěkná, pěkný ten slova, myslím tady. Pěkný tak mít dotazovat, protože vám tady prostě vypíšete dál záznamy a napovídá vám prostě přepsat hned by toho filtru, jestli dál tam custom. Custom main, like, C. Už nám to všechno zaobstavuje C. Už nám všechno zaobstavuje INSO. Contact once, main. Jo, tak je to vrnost. Ale je to jako pěkný. Přičiní to jenom spoustu času. Oproti jak některé super nástroje. Tak ještě třeba jeden z pluginů, já moc pluginů nepoužívám, protože většina jich je jako špatná, ale pár je pěkný. Kromě těch, co tady ukazoval, že jsou těch speciálních pamětek, tak docela pěkný plugin je Dynamic Return Time plugin. A to, co to řeší, je, že když máte instanci třeba VI kontejneru, dáte diversity get by type, máte application class, no, takže ono tady normálně používáte. Takže přesto, že to get by type, vrací prostě object obecně, jo, tak ten plugin dynamic return type vám umí jakoby resolvnout v dynamický call. A funguje to tak, že jestli se taky musím, jestli si připomnout object files, jestli jsem si někde viděl zkoušku. Jo, funguje to tak, že tam může do toho projektu jako použitě takovou magickou definici těch dynamických typů. V podstatě řeknete, kde je to kontejner, má jako pět byte tady metodu a na pozici jedná se vlastně vážně na zatyčí. Funguje to třeba pět chvíli smokery. Jo, to znamená, když jsme dělali application class, tak to mě jako takový asi rozdíšlit, že to ví, že to může na to mohu,
můžete jednak zavolat RAN, protože jste mobile application, tak na to můžete volat všechno, co se dává na application, a zároveň na to můžete volat normálně všechno receive, protože věc může jít. Takže pokud používáte mobile, nebo občas si už nešeláte na container, což prostě má nějaký use case, protože to většinou to neděláte, tak je super, že tam to můžete dělat. Na Kobin se jmenuje Dynamic Return Type. A dává se ten JSON cykl. Další pěkná věc se týče Easter má, pokud pracujete na víc monitorech, tak, nebo když pracujete pro začátek jen na jednom monitoru, protože jste chodí a práci a na jednom monitoru, jdete do práci tam na jednom monitoru. Pokud jste chodí a nemáte jenom monitory, tak aspoň můžete to jako takhle rozdělit vertikálně. Což je úplně jako super, prostě, že pokud máte prostě všechny monitor, to máte všichni, tak to vychází akorát, tak to vás odpojíte do sebe. Ale pokud máte ještě víc monitorů, tak si ještě budete právě svázkat F4, která máte jako vaše další okno. Jo, a to další okno bude zase rozdělit takové vertikálně. Ale chvíli můžete, tak na dvou monitor máte 4 soubory zároveň, takže je fakt super. Nebo můžete prostě to mít druhý okno, že dát si jen na polovinu, a tím druhou polovinu zároveň třeba Slack. Prostě já tam vyšli. Nebo já nevím, co vás na to mě v životě. Z těch věcí, které třeba jako moc se nepoužívají, ale mají nějaké jako zajímavé použití, tak jsou třeba scopy, co má PHP Store. Scope je jakoby způsob, jak nějak jakoby dynamicky nějakým jakoby patternem definovat nějakou množinu souboru. A vy pak pro tu množinu souboru můžete aplikovat na tu množinu nějaký speciální pravidlo. Z takových jednoduchých třeba můžete říct, že ty soubory v té množině mají třeba jednu barvu. Protože si můžete nějaký soubory prostě barevně odlišit. To je jedna věc. Další věc, že typicky v podstatě všechny operace v PHP Store, které se provádí na nějakou množinu souboru, tak se tak použijí na nějakým scopem. Takový nejjednodušší, jako typ, v tom nejjednodušší případě vám jako v stačí, že použijete, jakoby, si dopustíte na nějakou složku. Protože takový jako nejjednodušší způsob definovaný scope vlastně jako implicitně, že prostě to prostě dáme na třeba file na file in path a pustíte to na nějaké co řekl, že když máte to, co to šit F a máte přitom selectnout tady tu složku, tak zase máte karta automaticky tady vyberete direktory. A problém je, že to vlastně takový funguje jenom potom fakt nejjednodušší případ, kdy to tuží jenom na složku, protože si na 6 stačí hodně případů, ale už jenom pro případ, že chcete spustit nějakou operaci, třeba to fire in path, třeba na složkama srdce, na složkama bin, ale ne na složkama vendor, ale na složkama test, třeba na některým opět složkama, jo? Jenom na některým příponovat, protože věc, kterou tady prostě jako nenatukáme. Jo, ale můžete tady prostě dát si nízkou custom a tady mít prostě definovanou nějakou prostě vaši spout, že může být nějaký třeba tady up. Můžete tady přidat, co chcete. Jo, takže hodí se tak, že občas se hodí mít, že vyprávět nějakých pár spoutů. Třeba nějaký jako application path, třeba kde máte tu složku up, bin a tests, no, což se vlastně máte super, kdy patří nějaký aplikace, ale nemá třeba vendor, třeba na tým chcete zkušit nějaké věci. Jo, protože to jsou jako vlastně složky, které máte pod kontrolou, záleží, jak máte udělat tu OS a strukturu. Další třeba zajímavý use case, když jsem v životě neviděl, tak někdo použil, tak vy si můžete tady jako nastavit, že si udělat jenom některý ten scope. Jo, takže můžete si třeba to znamená, můžete třeba nastavit takový scope pro frontendistu, jo, kdy mu vlastně vyberete jenom soubory, které jsou podle mě nějakým způsobem jakoby relevantní, že normálně tady je spousta velkých spousta bordelů, který vlastně třeba vůbec nemusí řešit. Jo, a že tam třeba vidí jenom prezent, který je šablon, prostě a je nějaký pár a věcí k tomu, a pak samozřejmě všechno frontendové věci. Jo, a pak vlastně vidí, jakoby nemá tu adresátovou strukturu, tak přeplněnou těma věcma, které jich vlastně nezajímají a vlastně si dívá jako nějakým svým vlastním pohledem a tu adresáčku, co tam dáváte vlastně přefilkovaný. Tak to jsou takový úzky, co se mě napadají. Ještě se to používá na ještě živočovat z těch
souboru přihrál čas. Jo. To se taky nevím, jestli moc no, vy jo, asi většinou se pět, když tomu se chcete pustit nějakou operaci na víc souborama a nestačí, ale můžete pustit na nějakou konkrétní složku, tak, tak prostě se tak strefne k dneska ono. Můžeme přejít asi k dotazům, jestli někdo máte. Že ty... Takže já proč byste dělal, tak to v projektu půjde variantu A, pořád do variantu B. A no, ale když máš ty drátky, toho chceš tam přijat něco jiného. Máš drátku třeba jenom pro VAR, protože máš VAR a půjček a nějaký prostě další operace, tak už chceš tu dlouho. Jo. Ale já třeba, protože mně se nelíbí to, když to se generuje většinou PHP starou ve výchozím, tady když dám proto toho lomeno, to třeba hvědčka, tak oni generují tři věci za závěr. To nevadí, musím vidět. Musím vidět? To, vy si to představíte? Ano. Ok, já to když normálně napíšete lomeno hvězdička, dáte enter, tak ono jakoby vygeneruje jakoby tu PHP doc anotace, jak on si myslí, že má vypadat, což jako se občas hodí, protože jsou případy, kde klient to vygeneruje vždycky správně, typicky pro konstruktor, kde je třeba ročná dobrá. Ale já často si napsal dobučně, tak mám jakoby makro, next record life, ten bude dots, tab, a to mi vypíší jenom jakoby tu kostru toho. Takže možná by nějakou jakoby kostru pro ten single line a tu anotable file, to je jako pro ten jednořádkovou variantu varu, ty anotace na tu dvouřádku, takže máš tu dvě různý life template. Ale jako, že bys to dal fakt s tomu nahradit to nevím. Jako inspekce na to tam není. Já bych se jednou pokrétně, opravdu krátko, jak můžeš přesně na to vymyslet makro, ale já vždycky, já teda jsem si dělal pět stavů makra. Já vždycky, když jsem používal makro, tak to bylo taky dost divný. Pár věcí jsem těma makrama udělal. To je jako, že si dáte jako nahrávat, naklikáte nějaké magické věci, stopnete si to, dělal jsem nějaký transformace, jsem tím dělal, jo? Ale je to takový jako... Ono to funguje skoro, jo? Já tam teď vlezu za takovou vězničku na kutra, jenom to je jako formátoré, ale to, co bylo lepší, že to jako nedá. To si dá jenom krásně na to. Nebo ne, smažel, já to na začátku, jako nedoplňu tam těch vězničků, a to je vlastně optimální. Ale mě to vězice funguje, když na to koukám. Pojď se podívat, jo? Jo, aha, to bylo přesně nejvíce. Jo, já už jsem to dělal. Jo, no tak tím smazal celý ten kusák. No, tak když si to v 10 5 jste mu opravili. Máš tam před sebou otázky, když tak přijde. Otázky, ok. Na recent pass se dá použít control tab. Jo, tam je právě tam speciálně takový pohled na recent files. Nebo... Jeli. Já nevím, co tím myslel, je tam ještě speciální dialog, jakoby go to, tak je tam speciální dialog, který se jmenuje jenom recent files. Což je to stejně jako search everywhere, akorát horší. Protože tam můžete jít jenom do recent files. Ne, to máte do recent files, a když jste celou tam udělala, to switch. Ty myslíš takový ten switcher? Je, no, ale tam se nechá vyhledávat, ten funguje v podstatě jak alt tab, zvuk na vám. Jo, to je všechno horší, než ten search. Na poslední soubor, protože nemusíš to pokrzovat ten tab, jenom až scroll tam a všechno můžu. Jo, to... Ale já nevím, no. Takže tam se tuší, jak vybrat od prvního reálného znaku poslednímu bez znaku článku. Takže chceš vybrat celý řádek? Ale nechci tam běžet v pirátku a nechci tam mít ten space, který je na začátku. Ale když používáš ten expand selection, tak to v podstatě bylo. Ale to moc krát máš, já to chci na... A teď si mi zmáš už, a to bych vybrat všechno. To třeba tohleto sublime má, jako to má select line. A na co vlastně potřebuješ? Co byl to na use case, jako to, že mám třeba Rčka, teda, že mám jako řádky,
nějakých jako bodů a já si to označím od začátku do konce a obalím si to prostě se Petr Tardí. Takže tohle to si tam nikde našel. Jo, ale my se vám používám, to ono není něco. To, co jakoby jde dělat, je, že ty si, že ty máš ty řádky, ty jsi takové to, tak ty máš, jakoby, že pokud máš ty řádky víc pod sebou, tak ty si označíš ty moje cíly, které jsou předtím, dáš si jako vybereš všechny místní těch sekvenských white spaces, to je up selection, vybereš si všechny ty white spaces a pak uděláš shift n, takže tak by to značí ty řádky. Ale jo, jak si odstavujeme to nejlepší, to nemá na pět, že si to nemůžu řešit. Ty transformace, když se v ten chvíli takhle s vás telefon toho shift L, co má samaj, tak to nemá v sobě, že to má tam. Má jenom jako způsoby, jak se dá dostat stejně úsilí, stejně jak si musí víc úsilí. No, no, přesně. Okay. Já jsem byl panel nad souborem, jo. Tady někde jmenuje se to breadcrumbs, já si myslím, že se má na to znamení. Jo. Editor General Appearance Show Breadcrumbs je podle mě ono. Tak to se taky dá, to jsem tady nevěděl. Co z toho v Sublime neudělám? Neudělám z toho v Sublime vůbec nic. Já to otázky jako nechápu, ale jako v Sublime vydělali jako 0,00 nic. Protože ten zásadní rozdíl je, že Sublime nerozumí PHP. To je něco jako pracáku ve vrhu. Jako porovná jako spoustu řetězcových operací, ale když vůbec nerozumí to nic jako v tím, tak je takový jako optimistický přístup, jako že dám replace time z ten string, já vůbec nevím, jestli nahrazuju metody, nebo prostě jestli nahrazuju, mám tam stejný pojem jenom ty metody, ale já chci nevím, on nerozumí. Já to z toho hodně, já jsem nějaký pojem svůj dokáve, z toho mají samozřejmě přístup, je to nějak samozřejmě skvělej, nějaký věci, to je zajímavé. Já jako Sublime používám. Já jsem už nějak použil, takže jako... Sublime je moc extrémně rychle. Používám ho proto, že na startu je asi tak do 100 milisekund, takže myslím, že celý to projekt ten Sublime je lepší, ale jako má 0,0 funkcí, nebo se jako přičítám debugger, neudáš ten faktory ničeho. To v podstatě jenom dobrý tím, že jste v operace s nějakýma addonama má jako hodně špatný completion, což je lepší než žádný, který je ten výsledek. Ale jinak to nemí nic prostě. Jako skvěl mám vytáhat celý článek, už to je bylo, ne? No, co jsi spal ty? Jak je skvěl, protože je složky zvolání. Nedá se to pusit právě na tím, no? Čak si dám, já ten pana nepoužím. Jo, ale když dáš, zase to není vidět, co? To je nejlepší. Přehodní to? Jo, takže ta otázka byla, jak se z toho tubu panelu vyhodit ty věci, jako vyhodit nějaké složky, tak zase je odpověď těma skoupama. Ty chceš prostě vybrat nějakou skoupu, kde jsou soubory, který chceš, aby se to hledalo, a to, když nechceš, tak je tady nějak prostě tyhle jaké scope based možnost, kde ty si prostě vybereš skoupu. Jo, a to pointa, že se vytvoří nějakou vlastní skoupu, kde chceš, aby se to hledalo. A ono to umí jako inverzní, jako indikace, tady to bylo není include na IX, protože tam jde jako nám se skupa, která všechno má vendor. Takže nějaký další otázky osobně, no. No, to si myslím, že se moc nedá. Jako respektive to exportování těch diagramů je tam taková věc spíš mimochodem a nevím. Jakože to prostě není pěšit to není UML-kové nástroje, ani není moc dobré v generování těch UML-kových věd. Jednak to ani, myslím, že to je stále nejde, že musíš na to zapolit si nějaký UML plugin. To někde tam plugin se potřeba tady zaškrtnout. Jo, jo. No, já mám vyplej třeba zrovna. No, ani zmíním, že když se zapne, tak to umí generovat UML schémata, ale jako prostě není ten pět, když jste na tom dobrý nástroj. To jsou tam nějaký automatický arrangování, což je spíš. Což je, ale jsou takové věci, co třeba u té databáze, jak by
je to lepší, než když by to mělo žádný aranžování, že to dostane z toho největšího popseru, ale reálně prostě už je to AR, to tam je automatické, jako prostě to schrávání přehledný, nedá se jako číst, si to musíš vždycky schrávat ručně. Ale naštěstí je to zase na ty schématy jako nějak spousta jako jiných, třeba ty enterprise nástroje, co jsou neschopné, nepomožitelné úplně napsaný SQL, ale to vypadá tak smutný. Jako. Tak třeba jak ty UML na české profanty jsou fakt dobrý, jo, protože se dobře prodává na Arctimory. A ne třeba nějaký ten MySQL Workbench. MySQL Workbench třeba to MySQL umí jako velmi pěkně, takže spíš. Takže si vím, že to bylo něco jiného. Tady je to fakt jenom takový jeden národní plugin, co ty si napsali, jak funguje jako jako. Tam je jo, to jsem se nevšiml. No jasně. Tak, no, no, verze je na to, no, ty tam nikdy si dávno nikdy nějak prožívá. To všechno? Tak já děkuji za pozornost. Děkuji za pozornost.